číslo 706 Hradišťan ze směru Luhačovice a Olomouc hlavní nádraží, pravidelný příjezd 12 hodin 56 minut, přijede k nástupišti číslo 1 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Orlicí, Choceň, Pardubice, hlavní nádraží, Přelouč, Kolín, Praha, Libeň, Praha, hlavní nádraží, Praha, Holešovice, Ústí nad Labem, Západ, Karlovy Vary a Cheb, pravidelný odjezd, 12 hodin 58 minut. Vůz první třídy a vůz pro cestující s dětmi, pro přepravu cestujících na vozíku pro invalidy a pro služby úschova během přepravy jsou řazeny na konci vlaku. Stanice Česká Třebová. Vlak Eurocity číslo 171 Hungaria ze směru Berlín-Gesundbrunnen a Praha-Holešovice, pravidelný příjezd 13 hodin 10 minut, přijel k nástupišti číslo 4 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava hlavná stanice, Nové zámky, Štúrovo a Budapešť Kelety Pályaudvar. Pravidelný odjezd 13 hodin 11 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Station Česká Třebová. Eurocity train number 171, Hungaria, from Berlin, Gesundbrunnen and Praha, Holešovice. Regular arrival 13:10 has arrived at platform number 4, track number 1. The train continues to Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava hlavná stanice, Nové zámky, Štúrovo and Budapešť, Kelety Pályaudvar. Regular departure 13:11. Finish boarding. The train is ready to depart. Na nástupišti číslo 3, kolej první, přestupujte do osobního vlaku číslo 4769 ve směru Semanín, Opatov, Svitavy, Březová nad Svitavou a Letovice, pravidelný odjezd 13 hodin 2 minuty. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Vlevo nastupujte do motorového osobního vlaku číslo 23709 ve směru Přebovice v Čechách, Rudolice v Čechách a Lanškroun, pravidelný odjezd 9 hodin 4 minuty. Ve vlaku je zaveden specifický způsob odbavení cestujících. Na nástupišti číslo 4, kolej druhá, vlevo, nastupujte do motorového osobního vlaku číslo 4763 ve směru Semanín, Opatov, Svitavy, Hradec nad Svitavou, Březová nad Svitavou a Letovice. Pravidelně 9 hodin 4 minuty. Stanice Česká Třebová. Express číslo 127 Fatra ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 8 hodin 58 minut, přijel k nástupišti číslo 4 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, hranice na Moravě, Valašské Meziříčí, Vsetín, Horní Lideč, Úchov, Kovářská Bystrica a Žilina, pravidelný odjezd 8 hodin 59 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Stanice Česká Třebová. Osobní vlak číslo 5017 ze směru Pardubice hlavní nádraží, pravidelný příjezd 8 hodin 35 minut, přijel k nástupišti číslo 4, kolej 2. Vlak zde jízdu končí, prosím vystupte. Spoždění Express číslo 522 Mojmír ze směru Veselí nad Moravou, pravidelný příjezd 9 hodin 0 minut, přijede k nástupišti číslo 2 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží, Kolín, Praha, Vršovice a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 9 hodin 6 minut. Vůz první třídy a restaurační vůz jsou
na zemi na konci vlaku. Na nástupišti číslo 2, kolej druhá, vlevo, ukončete nástup. Do motorového osobního vlaku číslo 23709 ve směru Třebovice v Čechách, Rudoltice v Čechách a Lanškroun. Pravidelný odjezd 9 hodin 4 minuty. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Prosím pozor. Dejte pozor, na nástupišti číslo 3, kolej 2, ustupte od okraje nástupiště, kolem nástupiště projede vlak. Prosím, dejte pozor. Na nástupišti číslo 4, kolej 2, vlevo, ukončete nástup do motorového osobního vlaku číslo 4763 ve směru Sevaním, Opatov, Svitavy, Hradec nad Svitavou, Březová nad Svitavou a Letovice. Pravidelný odjezd 9 hodin 4 minuty. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, upozorněme cestující, který je 622 Bečva, zastaví mimořádně právě se na Novici. Který je 622 Bečva, pravidelný odjezd, to je to hodně 12 minut, zastaví mimořádně právě se na Novici. Spoždění vlak Eurocity číslo 279 Jaroslav Hašek ze směru Praha Holešovice, pravidelný příjezd 9 hodin 10 minut, přijede k nástupišti číslo 4 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, Břeclav, Půty, Bratislava hlavná stanice, Nové zámky, Štúrovo, Vác a Budapešť Kelety Pájaudvár, pravidelný odjezd 9 hodin 11 minut. Vozy první třídy a restaurační vůz jsou zazeny na začátku vlaku. Prosím pozor, dejte pozor na nástupišti číslo 3, kolej 2, ustupte od okraje nástupiště, kolem nástupiště projede vlak. Prosím, dejte pozor. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku. Rychlí číslo 867 ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 9 hodin 47 minut, který dále pokračuje ve směru Svitavy, Letovice, Skalice nad Svitavou, Blansko a Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 10 hodin 0 minut, bude opožděn. Předpokládané zpoždění příjezdu vlaku bude asi 10 minut. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Stanice Česká Třebová. Zpoždění vlak Eurocity číslo 279 Jaroslav Hašek ze směru Praha Holešovice, pravidelný příjezd 9 hodin 10 minut, přijel k nástupišti číslo 4 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, Břeclav, Půty, Bratislava hlavná stanice, Nové zámky, Štúrovo, Vác a Budapešť Kelety Pájaudvár, pravidelný odjezd 9 hodin 11 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Bude vyhlášení 502, projezd ze stránce kolejí, 502, projezd ze stránce kolejí. Vlak Eurocity číslo 75, Franz Schubert, ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 10 hodin 17 minut, přijede k nástupišti číslo 4, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, Břeclav, Vídeň Zimmering, Vídeň Majdlik a Vídeň Silnové město Hauptbahnhof, pravidelný odjezd 10 hodin 18 minut. Vůz první třídy a restaurační vůz jsou zazeny na začátku vlaku. Eurocity train number 75, Franz Schubert, from Praha hlavní nádraží, regular arrival 10:17, will arrive at platform number 4, track
number 1. The train continues to Brno hlavní nádraží, Břeclav, Zlín, Zimmering, Zlín, Meidling and Zimmer, Neustadthaus, Bahnhof, regular departure 10:80. The car of the first class and the restaurant car are situated at the front of the train. Vlak Eurocity číslo 78 Gustav Klim ze směru 420 Hauptbahnhof in Angermund, vídeňského velměsta Hauptbahnhof, Vídeň-Leibling a Brno hlavní nádraží pravidelný příjezd 11:38 přijede k nástupišti číslo 3 kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 11:39. Vůz první třídy a restaurační vůz jsou řazeny na konci vlaku. Vlak Eurocity číslo 111 Praha ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 12:03. Přijede k nástupišti číslo 4, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Kářev na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Bezidovice, Katolice, Sosnovy Chlumy, Varšava Zachodně, Varšava Centrálna a Varšava Vzhodně. Pravidelný odjezd 12:05. Vůz první třídy a restaurační vůz jsou zařazeny na začátku vlaku. Upozorňujeme cestující, zadní část vlaku ve stanici Bohumín jízdu končí. Česká Křemová. Vlak Eurocity číslo 115 Praha ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 12:00. Přijel k nástupišti číslo 4, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Bebřidovice, Katovice, Sosnověc Klubny, Varšava Centrálna a Varšava Vzhodně, pravidelný odjezd 12:02. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Motorový osobní vlak číslo 3776 společnosti České dráhy ze směru Zábřeh na Moravě, Krasíkov a Rudolice v Čechách, pravidelný příjezd 10:20. Přijede k nástupišti číslo 3 kolej 2. Vlak zde jízdu končí. Stanice Česká Křemová. Motorový osobní vlak číslo 3778 ze směru Zábřeh na Moravě, pravidelný příjezd 10:51. Přijel k nástupišti číslo 1, kolej první. Vlak se jistu končí, prosím vystupte. Ve vlaku je řazen přímý vůz ze směru Lanškroun. Na nástupiště číslo 4, kolej 2, vlevo přestupujte do motorového osobního vlaku číslo 4765 ve směru Semanín, Opatov, Svitavy, Lačno, Svitavy, Svitavy, Lány, Hradec nad Svitavou, Dlouhá, Březová nad Svitavou, Moravská, Krastová, Rozhraní a Letovice, pravidelný odjezd 9:59. Na zastávkách vlak zastavuje pouze na požádání. Upozorňujeme cestující, ve stanici Svitavy se vlak dělí. Zadní část vlaku ze stanice Svitavy pokračuje ve směru Polička a Čachno. Eurocity číslo 118 Comenius ze směru Krakov Kluvny a Ostrava hlavní nádraží, pravidelný příjezd 11:56. Přijede k nástupišti číslo 1, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží, Kolín, Praha Vršovice a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 11:58. Vůz první třídy a restaurační vůz jsou řazeny na konci vlaku.
Eurocity číslo 121 Košičan ze směru Praha hlavní nádraží pravidelný příjezd 11:03. Přijede k nástupišti číslo 2 kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží hranice na Moravě Valašské Meziříčí Vsetín Horní Vydeč Úchov Povážská Bystrica Žilina Liptovský Mikuláš Štrba Poprad Tatry Spišská Nová Ves Tisa a Košice pravidelný odjezd 11:05. Vůz první třídy, restaurační vůz a vůz pro cestující s dětmi, cestující na vozíku a pro službu úschova během přepravy s povinnou rezervací místa pro jízdní kola jsou řazeny v přední části vlaku. Eurocity train number 121, Košičan, from Praha hlavní nádraží, regular arrival 11:03, will arrive at platform number 2, track number 2. The train continues to Olomouc hlavní nádraží, hranice na Moravě, Valašské Meziříčí, Vsetín, Horní Lideč, Úchov, Považská Bystrica, Žilina, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad, Tatry, Spišská Nová Ves, Tisa and Košice, regular departure 11:05. The car of the first class, the restaurant car and car for passengers with children, passengers on wheelchair and with service mobile left luggage car on the train, with reservation of bicycle space compulsory, are situated in the front part of the train. The train number 145, Odra from Praha hlavní nádraží. Regular arrival 9:59 will arrive at platform number 2, check number 1. The train continues to Závěk na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Pervná hlavní nádraží, Český Těšín, Třinec, Čapca, Tisické Nové Město and Žilina, regular departure, turn 1. The car of the first class, the restaurant car and car for passengers with children, disabled passengers and for safekeeping of luggage are situated at the front of the train. Stanice Česká Třebová. Vlak Eurocity číslo 175 Jan Jesenius ze směru Hamburg, Altona, Berlín, Hauptbahnhof a Praha, Holešovice, pravidelný příjezd 17:10. Cíl nástupiště číslo 4, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, Břeclav, Půlky, Bratislava hlavná stanica, Nové zámky, Štúrovo a Budapešti lety Pájaudvár, pravidelný odjezd 17:11. Ukončíte nástup, vlak je připraven k odjezdu. Přijede k nástupišti číslo 2, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 10:58. Servisní vůz je řazen v zadní části vlaku. Informace o řazení vlaku naleznete na výjezdce v odbavovací hale. Express číslo 146 u Kvády ze směru Žilina a Ostrava hlavní nádraží pravidelný příjezd 11:54. Přijede k nástupišti číslo 1 kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží Kolín Praha Vybeň a Praha hlavní nádraží pravidelný odjezd 11:55. Vůz první třídy číslo 362 je řazen na začátku vlaku. Vůz první třídy číslo 372 restaurační vůz a vůz pro cestující s dětmi, cestující na vozíku a pro službu úschova během přepravy s povinnou rezervací místa pro jízdní kola jsou řazeny na konci vlaku. Express
číslo 570, stejně chyby ze směru Břeclav a Brno hlavní nádraží, pravidelný příjezd 13:38 přijede k nástupišti číslo 3, kolej druhá. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží, Praha Vyben a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 13:39. Vůz první třídy je řazen na konci vlaku. Express train number 570 Zdeněk City from Břeclav and Černohorní nádraží regular arrival 1338 will arrive at platform number 3, track number 2. The train continues to Pardubice Hlavní nádraží, Praha Liben and Praha Hlavní nádraží regular departure 1339. The car of the first class is situated at the end of the track. Číslo 574 Josef Václav Myslbek ze směru Brno hlavní nádraží, pravidelný příjezd 7:40 přijede k nástupišti číslo 2, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 7:41. Vůz se službou rozšířená přeprava spolu zavazadel s povinnou rezervací místa pro jízdní kolo. Vůz s oddílem pro cestující na vozíku vybavený zvedací plošinou s oddíly pro cestující s dětmi. Restaurační vůz a vůz první třídy jsou řazeny na konci vlaku. Do označených vozů možno zakoupit místenku. Nástupiště číslo 4, kolej 2, vlevo, nastupujte do motorového osobního vlaku číslo 4777 ve směru Semanín, Opatov, Svitavy, Mlačnost, Svitavy, Svitavy, Kány, Hradec nad Svitavou, Dlouhá, Březová nad Svitavou, Moravská, Krastová, Rozhraní a Letnovice, pravidelný odjezd 17:14. Stanice Česká Břebová. Motorový osobní vlak číslo 12710 ze směru Lanškrou. Pravidelný příjezd 7:31. Přijel k nástupišti číslo 2, kolej 2, vlevo. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Na nástupišti číslo 2, kolej 2, vlevo, nastupujte do motorového osobního vlaku číslo 12713 ve směru Křetovice Včetá, Rudolfice Včetá a Lanškroun, pravidelný odjezd 10:16. Upozorňujeme cestující. Ve stanici Křetovice Včetá se vlak dělí. Zadní část vlaku pokračuje ze stanice Křetovice Včetá ve směru Moravská Křebová a Skalice nad Svitavou. Na nástupišti číslo 3, kolej 2, vlevo, ukončíte nástup do motorového osobního vlaku číslo 12715 společnosti České dráhy ve směru Rudolfice Včetá a Lanškroun, pravidelný odjezd 10:07. Ukončíte nástup, vlak je připraven k odjezdu. Stanice Česká Třebová. Motorový osobní vlak číslo 14700 ze směru Skalice nad Svitavou a Moravská Křebová, pravidelný příjezd 13:29. Přijel k nástupišti číslo 1, kolej první. Vlak se jízdu končí, prosím vystupte. Prosím pozor, na nástupišti číslo 2 ustupte od okraje nástupiště, kolem nástupiště projede vlak. Prosím, dejte pozor. Opakujeme. Na nástupišti číslo 2 ustupte od okraje nástupiště. Kolem nástupiště projede vlak. Nástupišti číslo 2, kolej 2, vlevo, nastupujte do motorového osobního vlaku číslo 23717 ve směru Třebovice Čeká, Rudolfice Čeká a Lanškroun, pravidelný odjezd 17:18.
stanice Česká Třebová. Motorový osobní vlak číslo 24 746 ze směru Moravská Třebová a Mladějov na Moravě pravidelný příjezd 7:35. Přijel k nástupišti číslo 2, kolej Duhá, Praha. Vlak zde jízdu, prosím, vystupte. Stanice Česká Třebová. Osobní vlak číslo 3306 ze směru Přerov, pravidelný příjezd, 11:52. Přijel k nástupišti číslo 2, kolej první. Vlak zde jízdu končí, prosím, vystupte. Nastupujte do osobního vlaku číslo 3725 ve směru Třebovice v Čechách, Rudoltice v Čechách, Krasínko, Hoštej, Zábřeh na Moravě, Červenka, Olomouc hlavní nádraží a Přerov pravidelný odjezd 20:08. Stanice Česká Třebová. Motorový osobní vlak číslo 24746 ze směru Moravská Třebová, pravidelný příjezd 11:42. Přijel k nástupišti číslo 1, kolej první. Vlak zde jízdu končí, prosím, vystupte. Na nástupišti číslo 2, kolej první, vpravo, nastupujte do osobního vlaku číslo 50-22 ve směru Dlouhá Třebová, Ústí nad Orlicí město, Ústí nad Orlicí, Bezpráví, Brandýs nad Orlicí, Choceň, Támres, Uhersko, Morava, Kostěnice, Pardubice, hlavní nádraží a Přelouč, pravidelný odjezd 12:08. Ze stanice Pardubice hlavní nádraží do stanice Přelouč vlak projíždí. Stanice Česká Třebová. Spoždění rychlých číslo 442 Šírava ze směru Kumrné a Ostrava hlavní nádraží pravidelný příjezd 6:09. Přijel k nástupišti číslo 2 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí na Orlicí, Choceň, Pardubice hlavní nádraží, Přelouč, Kolín, Praha, Libeň a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 6:11. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 2, kolej druhá, vlevo, přestupujte do motorového osobního vlaku číslo 23-77 ve směru Třebovice v Čechách, Rudolice v Čechách a Planšknou, pravidelný odjezd 6:26. Rychlý číslo 866 Slavko, společnosti České dráhy ze směru Brno hlavní nádraží, pravidelný příjezd 10:12. Přijede k nástupišti číslo 2, kolej druhá. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Orlicí, Choceň, Pardubice hlavní nádraží, Přelouč, Kolín, Praha, Libeň a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 10:14. Servisní vůz je řazen v přední části vlaku. Informace o řazení vlaku naleznete na výjezdce v odbavovací hale. Stanice Česká Třebová. Rychlík číslo 866 Slavkov, společnosti České dráhy, ze směru Brno hlavní nádraží, pravidelný příjezd 10:12. Přijel k nástupišti číslo 2, kolej druhá. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Orlicí, Choceň, Pardubice hlavní nádraží, Přelouč, Praha, Libeň a Praha hlavní nádraží, pravidelný. Rychlík číslo 869 Punkva ze směru Praha Smícho, pravidelný příjezd 11:52. Přijede k nástupiště číslo 4, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Svitavy, Březová nad Svitavou, Letovice, Skalice nad Svitavou, Blansko a Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 11:56.
Vůz pro přepravu spoluzavazadel, především jízdních kol, je řazen uprostřed vlaku. Vůz pro cestující s dětmi a pro služby úschova během přepravy a vůz oddíly první třídy jsou řazeny v zadní části vlaku. Ze stanice Brno hlavní nádraží vlak dále pokračuje ve směru Vyškov na Moravě a Jeseník. Stanice Česká Třebová. Rychlík číslo 869 Slavkov ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 11 hodin 52 minuty. Přijel k nástupišti číslo 4, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Svitavy, Letovice, Skalice nad Svitavou, Blansko a Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 11 hodin 57 minut. Ze stanice Brno hlavní nádraží vlak dále pokračuje ve směru Vyškov na Moravě a Jeseník. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 870 Punkva ze směru Brno hlavní nádraží, pravidelný příjezd 11 hodin 56 minut, přijede k nástupišti číslo 3, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Orlicí, Choceň, Pardubice hlavní nádraží, Přelouč, Kolín, Praha Vršovice a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 12 hodin 2 minuty. Vůz oddíly první třídy a vůz pro cestující s dětmi a pro služby úschova během přepravy jsou řazeny na konci vlaku. Ve vlaku jsou řazeny přímé vozy ze směru Jeseník a Vyškov na Moravě. Stanice Česká Třebová. Rychlík číslo 871 Špilver ze směru Praha Zlíno, pravidelný příjezd 13:54 přijel k nástupišti číslo 4, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Svitavy, Březová nad Svitavou, Letovice, Skalice nad Svitavou, Blansko a Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 13:56.
Prosím, pozor. Upozorňujeme cestující. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Na nástupišti číslo 2, kolej druhá, vpravo, nastupujte do osobního vlaku číslo 50-72 ve směru Dlouhá Cenová, Ústí nad Orlicí město a Ústí nad Orlicí pravidelný odjezd 13 hodin 48 minut.